Metropolitní univerzita Praha by si už mohla vyzvednout občanský průkaz. Za 15 let fungování připravila pro společnost mnoho tisíc odborníků, je stabilizovaná a stále roste. A to je dobrý důvod k oslavám. Tentokrát neformálně na palubě. Poprvé jsme se sešli na parníku na Vltavě a je to zejména akce, kdy chceme oslavit mezinárodní rozměr školy, který se celých těch 15 let rozvíjí a dneska je velice úspěšný, velký a jsme tady proto, abychom se sešli s partnerskými univerzitami, se studenty Erasmu, kteří k nám přijíždějí, ale i s našimi studenty anglických oborů a také samozřejmě s dalšími zaměstnanci a pedagogy. Na palubě byli i hosté z 9 zahraničních vysokých škol, které s Metropolitní univerzitou dlouhodobě spolupracují. Většinou se to dělá v zahraničí a jezdíme my tam. Tentokrát jsme udělali takové to setkání těch partnerů v Čechách a skutečně to poděkování od všech přišlo a bylo to skutečně skvělé, takže jsme rádi. Metropolitní univerzita má partnery v řadě zemí. Tradičně velmi přátelské vztahy jí pojí se slovenskými školami. Metropolitnou univerzitou spolupracujeme nielen v programoch Erasmus, ale máme spoločný študijný program, teda tzv. Dvojitý diplom, a to v odbore medzinárodné vzťahy v bakalárskom štúdiu a rovnako aj v odbore medzinárodné vzťahy a politológia v magisterskom stupni štúdia. Pro slovenské studenty je Metropolitní univerzita lákavou alternativou. Samozrejme je tu veľmi veľká kultúrna blízkosť, to asi nikde v Európe nie je taká ako medzi našimi národmi, takže určite aj tie možnosti, je to jednoducho perfektné miesto pre študentov, študentský život, takže to sa dá tiež pochopiť. Zahraniční studenti Metropolitní univerzity tvořili velkou část spokojených vltavských plavců. Mnozí studují obory v angličtině, ale v řadě případů vládnou i překvapivě dobrou češtinou. Děvčata, řekněte nám, jak dlouho se učíte česky? Asi přes 7 měsíců, já jsem přijela později a oni začali dřív. Od začátku studuju češtinu. A proč čeština? Jak jste přišli na to, že se budete učit česky? No, moc se mi líbí Praha a taky čeština a je to pro mě lehčí, protože jako ukrajinský jazyk je trochu podobný a proto česky, no prostě se mi líbí. Při současné velikosti a významu Metropolitní univerzity Praha vypadají její první měsíce až neuvěřitelně skromné. Z tehdejších 37 studentů je dnešních 5300, z tehdejších 2 poslucháren a 2 kanceláří o 150 čtverečních metrech máme dnešních 6 budov, 10 501 čtverečních metrů. Zakladatelka školy Anna Benešová si vzpomíná i na první zájemce o studium. Úplně prvního jsem získala přes soukromý mobilní telefon na poli. Byla jsem tam malovat. Zavolal mě, jestli může studovat, tak ten byl první. Podle Anny Benešové stojí za úspěchem především nadšení a kvalita lidí. Na téhle škole je unikátní to, že vznikla bez 1 koruny české. Bez finančních vkladů. Nikdy za námi nebyl žádný sponzor, žádný finanční vklad, žádní magnáti. Všechno jsme si udělali sami. Na lodi se však oslavovalo společně a hodně vesele, tak, jak se na úspěšné 15 sluší.